Ahoj, vítejte u dnešního videa a dnešní video bude Q&A. Takže vydávala jsem short a taky příspěvek, že budu dělat Q&A a jestli mi napište nějaké otázky. A první otázka byla, jak se jmenuji. Já tady moje jméno nechci dávat, omlouvám se, ale já ho opravdu tady nechci dávat. Když tak mi prostě říkejte přezdívkou Cicerona. A prostě jméno nechci dávat, je to osobní údaj. Pak další otázka byla, jak mě vlastně napadlo natáčet na YouTube. Já jsem se vždycky jako tak koukala na ty youtubery prostě a mně to přišlo strašně dobrý a že se z toho i třeba dají vydělat peníze, jako já ještě nejsem zpeněžená, to ne, ale jako prostě mě tak jako zajímalo a třeba jsem si říkala, no tak mohla bych přece to zkusit natáčet, jako mohla natáčet třeba nějaký ty vlogy nebo tak něco prostě. A tak jsem prostě začala natáčet, ale věděla jsem, že mi to mamka nedovolí, takže jsem to před ní skrývala. Ale pak na to jako přišla a tak jsme se domluvili, že můžu natáčet s podmínkou, že tam nebudu vidět svůj obličej. Ale už ta podmínka jako, moje mamka už dovolila tam mít prostě obličej, protože bez toho obličeje si to videa natáčí těžko, ale stejně se u většiny videí snažím mít zakrytý obličej, protože prostě to není nějak příjemný. A další otázka byla, jaká je moje oblíbená barva. Moje oblíbená barva je bílá. Nevím proč, ale prostě bílá se mi mega líbí, je taková moderní. Pak další otázka je, kolik chci sáhnout odběratelů, hele. Já jako bych asi třeba těch 50 000 dosáhnout a pak třeba i víc, třeba 100 000 i, ale třeba těch 50 000 by nebylo vůbec špatný, jo. Takže dejte odběr, jinak toho nedosáhneme. A další otázka byla, jestli jsem někam letěla na dovolenou. Neletěla, ale jela jsem. Byla jsem v Řecku a byla jsem v Krušných horách a bylo to fakt super. V těch Krušných horách tam byla úplně úžasná chata, jakože úplně, to byla prostě moderní chata. Bylo tam úplně krásný, takže určitě doporučuju. A v Řecku, to jsem si taky megálně užila. Tak a další otázka bude, jestli už bude vlog z Vídně. Tahle otázka už je asi 2 měsíce stará a ano, už vyšel. Tak další otázka je, co jsem dostala na vysvědčení. A já jsem dostala samý 1. A pak další otázka byla vlastně docela podobná, a to do kolikáté do třídy, já jdu do 5. třídy. A ještě předem odpovím, že se budu snažit dělat přijímačky na gymnázium 8leté, ale ještě si nejsem jistá, jestli tam budu, nejsem prostě rozhodnutá. Pokud se mi povedou, tak se ještě budu muset rozhodnout. A další otázka, jestli se těším do školy a ne, netěším se, protože tenhle rok budu mít hodně těžký, jelikož chci dělat i přijímačky, jak se budu muset strašně učit. A jdu do 5. třídy, no, takže to už je trošku těžší. A navíc já vlastně dělám moderní gymnastiku, takže to je taky trošku těžký, protože v pátek budeme mít tréninky někde mimo mé město. 3 hodiny, takže to bude trošku těžký, ale jinak si myslím, že já to nějak zvládnu. Ale netěším se do školy a jen tak pro info, dneska je poslední den prázdnin, je neděle před pondělím. Takže nice. No je to strašný.